Začátek je jedna z nejdůležitějších věcí snad čehokoliv, co se snaží jevit jako zábava nebo umění. Díky tomu asi můžete krásně poznat, že naše topky většinou nejsou právě ani to umění a ani zas tak zábavný. Ale to už odbíháme. Snad se totiž shodneme, že jsou začátky důležité a že ty správné mohou znamenat rozdíl mezi tím, zda se budete věnovat zbytku samotného díla, v našem případě tedy hry, nebo jestli hned od začátku budete mít v puse jistou pachuť nezajímavosti. Proto se dnes podíváme na TOP 5 nejlepších začátků her. A to konkrétně takových, které byly epicky zakončeny logem hry. It is a good life we lead, brother. The best may it never change. And may it never change us. Páté místo, Assassin's Creed Revelations. Assassin's Creed Revelations, v češtině Odhalení, je díl, který po ikonické dvojce a extrémně povedeném bratrstvu nesklidil tak sjednocené pozitivní ohlasy. Lidem se už trochu zajídala podobná hratelnost, některé nové mechaniky nebyly jedny z nejlepších a Istanbul nebyl tak skvělý jako Řím. Myslíme si ale, že samotný díl velmi pěkně zakončoval příběh fanoušky milovaného Ezia a právě začátek konce byl vidět už hned v úvodu hry, kdy nás doprovázel Eziův monolog, zatímco kráčel k jisté smrti v Masyavském hradě. Ano, začátek druhého dílu je dodnes naprosto legendární, ale úvod Odhalení je podle nás ten moment, kdy Assassin's Creed, co by série jako taková, byla na svém úplném vrcholu. My story is one of many thousands, and the world will not suffer if it ends too soon. Čtvrté místo, The Legend of Zelda Breath of the Wild. Breath of the Wild dělalo hodně věcí vážně dobře. Otevřený svět, v němž jste se mohli v podstatě vydat, kam se vám chtělo, a zkrátka vám bylo nabídnuto rozlehlé prostředí se slovy tak si hrajte. Ještě k tomu, když jsme pak o nějakou tu hodinu později dostali kluzák, který nám umožnil odplachtit z tutoriálové oblasti, opravdu jsme věděli, že si v této hře můžeme dělat, co chceme a jít, kam chceme. Vstup do takového světa byl ale především doprovázen výhledem na celou jeho širou krásu a když jsme to viděli poprvé, nemohli jsme být nadšenější. Třetí místo, Horizon Zero Dawn. Od ostatních her na tomto seznamu se Horizon Zero Dawn trochu liší. Zatímco v případě ostatních titulů jste nejdříve museli přežít několik log herních společností, následně se procpat přes menu a nedej bože ještě polemizovat nad zvolením obtížnosti, Horizon Zero Dawn začalo dlouhou a velmi dobře zpracovanou cutscénou, která krásně nastínila úplně nový a pečlivě vytvořený svět, do kterého jste se měli co nevidět naplno ponořit. Když tahle cutscéna s kvalitou nejednoho úžasného filmu skončila a objevilo se logo hry a následně menu, muselo vám hned být jasné, že vás čeká neuvěřitelné dobrodružství. I'm here. And wherever you go, I will follow. Po
Sponzorem dnešní TOP 5 jsou procesory 12. generace Intel Core pro herní notebooky, stvořené pro maximální výkon a hraní nové generace. Nové modely notebooků už nyní skladem na CZC. Dvojky hrají fair. Druhé místo, Mass Effect 2. Vesmírný magnum opus od BioWare a konkrétně jeho druhý díl je mnohými považován za jeden z vrcholů herního průmyslu. Zda takový názor sdílíte nebo ne, vlastně není moc důležité. Důležité je to, že se jedná o nesmírně oblíbené univerzum a že se po povedené jedničce netrpělivě čekalo na pokračování. Jakmile přišlo, jeho začátek asi čekal jenom málo kdo. Po událostech prvního dílu totiž na vás zaútočí neznámá loď, která tu vaši dost jednoduše zničí a vy se na chvíli poté octnete v širokém vesmíru s poškozeným oblekem. Jestli někdy existoval cliffhanger v prvních minutách, tak přesně takhle. První místo, The Last of Us. Příběh The Last of Us je jedna z těch věcí, na kterou mají snad všichni stejný názor. Legendární, dokonalý, úžasný, perfektní a další podobná slova. Svou kvalitu si podle nás drží napříč celou hrou a vztah Joela s Ellie je v herním průmyslu jeden z nejlepších. You're not my daughter. And I sure as hell ain't your dad. Stejně fascinující ale je, jaké pocity dokázala hra navodit už na svém začátku, kdy se klidná noc zvrtne v lehce hororový zážitek. Poté chaotickou jízdu, na konci zběsilý útěk a pak... No, pak přijde tohle. Somebody, we've just been through hell. Okay, we just need... Shit. Please don't. Oh, no. Sarah? Move your hands, babe. I know, baby, I know. Listen to me. I know this hurts. You're gonna be okay, baby. Stay with me. I'm gonna pick you up. I know, baby. I know it hurts. Come on, baby. Please. I know, baby. I know. Sarah. Baby. Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on. To je naše topka. Víme, že Inter existuje hromada a jsme si naprosto dobře vědomi toho, že vaše oblíbené tu dost možná nezaznělo. I u nás v redakci zazněly návrhy jako intro Borderlands, Far Cry 3 nebo třeba Half-Life, ale ne všechny se sem mohly vejít. Takže nám samozřejmě nezapomeňte napsat do komentářů, co jsme opomněli, a také nezapomeňte odebírat náš kanál, ať vám neunikne další topka a zajímavá videa, která pro vás aktuálně připravujeme. A ačkoliv to ve scénáři není napsáno, prostě to musím říct. Uvidíme se u dalšího TOP 5.